Ahoj a vítejte u dalšího videa. A dnešní video je záznam ze streamu, kde jsme tunili nové auto. Takže si užijte video a tuning. Tak a my si dám teda vytunit to nové auto, které se jmenuje Dorado. Je to SUVčko, okej. Okay. Ahoj Eliasek, ahoj, ahoj. Ahoj Nitro, ahoj, taky zdravím. Ahoj Homies, ahoj, ahoj. Doufám, že se máte v pohodě. Tak a co si dáme sem? A my jsme nechal to základní armor, dáme lepší, samozřejmě. Brzdy, okej. Okay. Bulbars. To jo, nevypadá špatně. No tohle. Tohle je právě dobře, tohle. Toto se mi moc nelíbí. Ale já bych vzal tohle, to se mi líbí. Okej. Okay. Tohle vypadá dobře. A tohleto? Bude to poslední? To jsem to poslední, to vypadá hodně dobře. Tak, zadek. Okej. Okay. Tady bych možná něco tažného dal. A jediný, co tady tak jako tážnýho rádoby a tohle, tak to by se stejně hnedka urvalo, ale já to beru, mně se to líbí. A tady to mám, jo, abych to nechal takhle, nebo jsem přemýšlel, abych tam dal černou. A nechám asi primer barvu. Tak, otočíme engine. Tohle to nic. Tohle bych nechal, má základní. Tak, zase předek. Okay, přemýšlím, co se mi tak líbí nejvíc. Toto nepadá špatně, toto chromovaný. A tady tam černý. Chromovaný, anebo primary, tak to je škoda. Že chromovaný bych tam asi úplně nechtěl dávat. A to chromovaný tam taky nepadá špatně. Co mi tam v základu, taky máme chrom. Tak já bych dal tohle. Tak kapota. To vypadá špatně. Tohle. Ježiš, to se mi úplně nelíbí, tohle. Já úplně z toho nechci dělat jako nějaký jakože sportovní SUVčko. Tak vyhle, že by si to prostě SUVčko do lesa. Jo, to, ale to je auto, co vyšlo včera. Tak abych nechal asi základní kapotu. Okej. Okay. Když jsme byli u toho lesa, tak tohle to klidně. Ale já se nechám žádný livery. Nebudu tam dávat asi žádný. No jako tohle jsem přemýšlel. Tohle. Zatím žádný livery. Primary. Takovou klasickou barvu. Tohle modrý se mi líbí. To modrý, anebo takhle hnědý, že prostě do lesa. Přesně tak, myslivecký auto. Protože my do lesa půjdem hledat Yetiho. To je nápadní dnešního streamu. Mně se líbila tam Mossy. Mossy Brown, nebo jak se to jmenovalo. Tata Creek, ta taky právě dobře, Creek. Jo, ta Creek vypadá hodně dobře. Dá tam Mossy. Necháme to tu Creek. To bych dal klidně matnou a černou bych dal. Jo, matnou, černou, takhle. Tak, na střechu něco. Já bych tam dal tohle, na co mi úplně nelíbí. Ale to bych klidně dal. Ale bez ničeho, takže takhle. Takhle bych to dal. Jep, takhle. Takhle bych to nechal. Tak, tohle spodek. A aby se líp nastupovalo. To tam nebude špatně. Tak, co tam dáme? Tohle je možná takhle černý jenom. Chromovaný, že jsme to dali. Tak máme tady taky nějaký chromovaný věci. Předek máme chromovaný, takže to taky nebude špatně tohle. Dáme tyhle. Spoiler. No, proč by nám, kaš. Také to nebudu dávat. Nežovat to nebudem. Zrychlíme to, máme tam turbo. Kola necháme bejt, ty si mi líbí. To je něco špatný. A dáme bulletproof. Takže takhle bych to nechal. Tak právě to v pohodě. Černě to nemůžeme taky od toho očekávat, taky žádnou velkou rychlost, ale necháme se projet. No, žádná velká rychlost to není, ale tak to ani nečekal. Docela to drží na tom sněhu. Tak to je docela dobrý. To je takový prostě default auto, no. Asi bych se úplně, kdybych neměl moc peněz, asi bych si ho nekupoval, i když já už tak jako docela ztrácím prašule. Takže nevím, asi bych se úplně nekupoval, ale taky klasický SUVčko, no. Jako nevypadá špatně, mě se docela líbí. Prostě auto pro rodinu. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Byl psát za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak na tohle video můžete dát díky, a nebo se stát členem. Jakého mi Cookies, Jonáš Lambda, Boozer, Flip Juránek a Little Homies, Bekosus, Hloukáš a Tomáš Petr, díky, mějte se a ahoj.